Dělají tam bordel jako Kenové v Barbie Landu. Vy skurvy si ní, můžete mi přestat spoilerovat ty filmy rasistickýma narážkama? OK, chat, já mám konec, já actually končím. Já vyloženě, vy nejenom, že ty vole mě zabanujete za rasismus, ale ještě k tomu, ty vole, nebudu vědět, teda nebudu mít překvapení z těch filmů. Fuck you, chat. Uslyším ještě jeden chuchel Ryan Gosling Barbie, jo, Paříž Barbie Land a končím tady. To máš za to, že přikládáš pod kotel týhle lokomotivy. Okay, dobře.